Ahoj, jsme hráči Era Basketball Nymburk. A jelikož jsou Vánoce, tak ani osudy opuštěných pejsků nám nejsou lhostejné. Tak jsme se rozhodli navštívit útulek a trochu jim pomoct. Tak borci převlíkat a jedem. Milí diváci, vítejte u jubilejního 30. dílu Psího rádce. A ještě to vyšlo tak krásně, že je to zároveň i vánoční díl. A co jiného dělat o Vánocích, než vyrazit do psího útulku a podpořit trošku opuštěný pejsky. A abych na to nebyla sama, vzala jsem si sebou 4 pořádný chlapy. Mými dnešními speciálními hosty jsou basketbalisti Era Nymburk a zároveň reprezentanti České republiky na mistrovství světa v basketu. Kluci, já jdu vedle, protože já jsem stala trochu nervózní, že mám zase takovouhle zeď. Myslím, že jste nejvyšší hosti, jaký jsme tady kdy měli. Kluci se rozhodli darovat a podpořit útulek Lysá nad Labem. Kluci, proč? Tak jelikož jsou Vánoce a spousta z nás tady má ráda zvířata, psy, spousta máme doma nějaký mazlíčky, tak jsme se rozhodli, že můžeme aspoň trošku pomoct a darovat nějaký to jídlo pro psy, aby měli aspoň trošku radosti. Super, děkuju, to jsem přesně chtěla slyšet, přesně je vánoční čas, lidi by na sebe měli být hodní a neměli by zapomínat ani na zvířátka. Mně se hrozně líbí, že tady máme jednoho člena, který ani nemluví česky. Ten má prosím pěkně tak rád zvířata, že prostě přijel jenom proto, aby tady mohl bejt a mohl se podívat na pejsky. On chudák ani neví, že o něm mluvím. Je to ten poslední. Sorry, I'm talking about you, that you like animals so much that you just came. Každopádně budeme se teda asi bavit radši česky. Kluci, jestli se můžu zeptat na to mistrovství taky, jaký to byl zážitek? Tam jste byli konkrétně vy dva. Mm-hmm. Jaký to, vy jste skončili 6., což je neuvěřitelný úspěch pro Českou republiku, to je přepis historie. Tak jestli mi k tomu můžete něco říct. Bylo to obrovský překvapení, já myslím, že úplně pro všechny i pro nás. Jsme tam měli docela s jinýma cílema a nakonec to dopadlo tak, že z toho byl velký svátek a velká událost, takže my jsme byli hrozně rádi, že to hlavně přitáhlo k basketu pozornost, protože se o tom hodně mluví a pomůže to obecně basketu jako sportu v Čechách. A jaký teda byly ty vaše očekávání, když jste tam jeli? S čím jste tam jeli? Jen tak si to jako užít? Tak už se říkalo, že byl úspěch, jsme tam vůbec postoupili, takže to, že jsme tam jeli, jsme říkali, že by se mohli postoupit ze skupiny, když to dobře půjde a nakonec to bylo 6. místo, takže jsme se furt jako posouvali a brali jsme to, jak to přicházelo, nakonec to dopadlo docela dobře. Super, no já vám ještě jednou dodatečně gratuluju a ještě se vás postupně všech zeptám teda, jaký máte doma zvířata a kolik případně? Tak já jsem měl dlouhodobě pejska, bohužel nám umřel v srpnu, takže... Takže tady máme adepta na adopci. Máme adepta, ale ještě to je asi čerstvý. Chápu. Ale časem určitě předpokládám, že se k nám připojí další člen. Tak to je dobře, já jsem koukala, že už okoukáváte ty štěňátka tam. Dobře, super, děkuju. Co, jak ty? Tak my jsme se s rodinou dlouho rozhodovali, jestli pořídit nějakého psa. Nakonec je to asi měsíc, co jsme pořídili francouzského buldočka a myslím si, že zapad do rodiny je v nejkratším možným čase a je to určitě člen další. Super, super. Jak ty? My nemáme psa, máme bengálskou kočku doma, kocoura respektive. Hezky. To je nějaký velký nebo jak to vypadá? Má tak 7,5 kilo, je to vlastně takový... Tigrovaný vzor, malý tygr, no. Ale je to teda docela gaučák, takže tygr jenom připomíná vzhledem, jinak moc ne. Super. Zach, I'm asking about what animals do other members have at home. So do you have some pets? Mainly horses. Mainly horses? Back home in Michigan, back in the USA. Oh. Yeah, me and my dad ride and drive and train and breed horses and stuff. So. Nice, I love horses, so you're my man. OK, tak jenom ještě, že Zek má především teda koně, takže abyste byli v obraze. Bezva, tak jo, já myslím, že mě to úplně stačí a že se můžeme vrhnout na to nejdůležitější a to je předání krmiva pejskům.
Z dnešního vánočního dílu je to všechno. Já mám velkou radost, že kluci z Era Nymburk si na nás udělali čas a přijeli podpořit psí útulek Lisa nad Labem. Vám přeju krásné Vánoce, hlavně hodně štěstí, klidu, míru, lásky a pohody. A když budete mít čas a chuť, taky se zajďte podívat na nějaké opuštěné pejsky. Uděláte jim tím radost. Krásný Vánoce.